Mám pistoli, ale bez nábojů, fajn. Kudy jdeme? Neukazuje mi to. Jo, nemáš ani šipy, jo? Tak to není moc dobrý, hele. Opatrně, opatrně. Hlavně nesmím zase naběhnout do nepřátel. Dobře, sama přepla na pistoli. A? Wow. OK. Dobře, hele, zvládneš popadnout ty náboje? Zvládneš. Střílej přes nic! Moc se to klepe! Umři konečně, kolik toho vydržíš? Zásah do hlavy, super. Dobře, to nějak šlo. Ještě něco na sebrání? Nevypadá to. Dobře, jdeme dál. Mám šípy? Mám 7. Wow, opatrně. Teď jsem uvězněný uvnitř, to není zrovna ideální tohle. Stiskeme, vkopneš. Už kopu. Hop. Dobře, někdy utíkáme, tady jsou věci na sebrání, munice. Super. Součástky nebo něco. Zabij nepřátel, tiše pomocí jelku. Jo, to už mě tak nějak došlo, proto jsem na něj připlnul hro. Máš něco u sebe hezkýho? Vezmu si aspoň ten šíp zpátky. 3 šípy. Dobře. Když natáhneš luk naplno a podržíš levé tlačítko myši, připraví si nabitou střelu, která působí větší poškození, ok? Můžeme nahoru? Jo, můžeme, ale musíme tady stranou, fajn. Dobře, počkáme, až si dopovídá a pak na ně zautočíme. Nebo nejeden z nich otočí, Já právě nechci zabít jedno a druhý, aby na mě potom zautočil. Byl by fajn, kdyby jeden z nich odešel a mohl bych toho druhého sundat tiše a pak se postarat o toho, co odešel. Ale to asi nebude fungovat, co? Tak to uděláme takhle. Dobře, to taky fungovalo. Překvapivě efektivní to bylo. Tady nějaká krabička, součástky, fajn. Lara, are you there? Jo, jsem tady. Yes. I can see smoke coming from the old ruins. Are you okay? Oh god, Roth, I'm in trouble. They're killing people. What? Who? Men. I don't know why. I had to kill some of them. I had no choice. That can't have been easy. It's scary just how easy it was. You've got to warn the others, Roth. Don't worry about them right now. You just do whatever it takes to get to me, Lara. I'll try. Hello, Tabor. The thing about nightmares is sooner or later, you wake up. But there's no waking up from this place. Which means I'm really here. I'm really doing these things. Nechci se přesunout. No, ne. Don't think about it, Lara.
Not now. It won't help. I don't know what's happened to the rest of the crew. I hope they're okay. Jestli jsou částek 250. A vypadá to, že hra u táboru moc ráda padá. To už je po druhý. The thing about nightmares is sooner or later you wake up. But there's no waking up from this place. Which means I'm really here. I'm really doing these things. Režim dávek, větší zásobník. Ustěla brzda. It won't help. I don't know what's happened to the rest of the crew. I hope they're okay. Jo, a tady to už je naplno vylepšený. Fajn. I don't know what the hell is going on here. All that matters is that Roth finds a way to get us home. Dobře, takže co máme tady? Jo, jasně, já jsem se mi byl vlovat nějak, abych mohl tyhle. Protože to tam píše úroveň 3 specialista. Pevná ruka. Díky soustředěné mysli můžeš déle zaměřovat přístřel bez zvuku, efektivní využití batova kapesti, umožní níst více munice. To zní dobře. Zvyšuje celkové množství munice, které uneseš pro všechny zbraně. Aha, to si vezmu. Dobře. Jo, mám to tady, už to tam je oškrtnutý. A můžeme jít dál. Odvedení pozornosti. Střílej šípy do zdí pod blíž nepřátel a odlákej tak jejich pozornost. Sakra. No tak tref se, tref se, tref se, tref se! Nebo budeme mít problém, hele. Dobrý. Sebereme se šípy. A bylo tam něco na sebrání? Ne, nevypadá to, že by tam něco svítilo. A teď je otázka, kudy ale vede cesta dál. Tudy? Jo. Když si střílíš lucernu, můžeš způsobit požár. Tak způsobíme požár. Opatrně, opatrně. Pokud jsi blízko nepřítel, můžeš ho neslyšně zlikvidovat stiskem F. Tak ho zlikvidujeme. Dobře, já si musím trošku zvýšit světlost, protože já vůbec nic nevidím. Jas. Protože mě tady svítí do okna slunce a pak nevidím absolutně nic. A mám takový pocit, že budu muset ještě potom zesvětlit i video. Protože je to dost tmavý. A nahoře jsou dva chlapci. Kolik mám vůbec nábojů? 60. Fajn. Tři chlapci. A viděli mě, mám problém, mám problém, mám velký problém. A. Ani to neskoušej, ty hnusný bastarde. Umři konečně. Ty taky. To mohlo asi dopadnout ještě hůř, takže nebudu si stěžovat. Jdem. A mohl jsem to tam ještě prozkoumat, jestli tam nebyly věci na sebrání. Thank you.
opatrně. Jsme na vrchu? Jo. Ne, ono se to jenom kroutí. Dobře. Já vás slyším. Chceš pomoct chlapku? Máš nohu na sračky, hele. Sorry, they did a real number on your leg. No, looks worse than it is. Have you heard from any of the others? Nothing. Wait, what are you doing? The wolves took my food pack. The transmitter from the lifeboat's in it. If we don't get that back, we're not getting off this bloody island. Yeah, but you need bandages, morphine, antiseptic. We're also in the pack. Shit. Exactly. Come here. Come on. No! Oh, don't do this to me, you northern bastard. Máme vyšplhat nahoru, jo? Dobře, ale kudy přesně? Jsou tady někde věci na sebrání? Zatím to tak nevypadá rozhodně. A, tady něco je. Na to potřebuji ale pochodeň. No spíš oheň, pochodeň už mám. Ne, tam tudy to nepůjde. Tím jsem ničeho nedosáhl, dobrý vědět. Je to vypadá jako něco, co by mohlo jít otevřít. Ale nejde. Kde vede cesta nahoru? Tudy. Dobře, kam přesně se mám dostat? Tamhle. Možná bych mohl skočit na tohle a přehoupnout se tam, ale nejsem si tím tak úplně jistý. A to je něco svítí, hele. Some kind of container. Who left these behind? Dobře, ještě hledám. Učí mě rádio. Ještě hledám, co by se tady dalo šlohnout. Už to nejpadá, že ne, že moc. Dobře, čeho dosáhnu tím, že si stoupnu na tuhle bednu? Absolutně ničeho. Můžu přeskočit sem. Fajn, ne, dolů ještě nalaz.
šípy, fajn. Tady něco je. After our fortnight, I was at last granted an audience with Her Majesty, Himiko of Yamatai. I must confess, she is unlike any woman I have ever encountered. Součástky, super. Dobře, kam teďka mám teda jít? Tamhle, ještě nahoru. Fajn. Tady to nepadá, že by něco bylo, tak vylezeme po schodech nahoru. Jasně, tady se můžu slanit, jak to tak vypadá. Ale ještě furt potřebuju nahoru, to znamená, že když se dostanu tamhle, tak nevím kudy dál. Uvidíme. Na to přijdeme dole. Ani na to nemyslí ty hnusný bastarde. Ani nemyslí na to, že bys na to někdy myslel. Půjdeme každopádně tudy, protože to vypadá jako jediná cesta. Wow, wow, wow. Něco tady exploduje. To je vždycky dobrý znamení. To se převrátí, Ale při troši štěstí, dobrý, tam stihnu ještě vyskočit. Vyhnusný chlupatý hovada. Nejdřív se kouknu sem. Je to nevypadá, že by něco bylo možné, jenom další cesta sem. Pojď. Kde seš? Já tě klidně zastřelím a nebudu nad tím ani uvažovat. Něco se stane na cestě ven. Musí se něco stát na cestě ven, takhle hry fungujou. Jestli se nic nestane na cestě ven, budu hodně překvapený. Jep, to je přesně ono. Ale no tak, když jsem mačkal doleva doprava, hro, tohle mě nedělej. Can't do that now. Stisknutím F. Dobře, tak Fko, tak to není nakonec vykřičník, i když to tam... Ne, dobře. Fko, konečně mě to napsalo. Díky hro, mezi... Po tom, co jsem se s tím bral půl hodiny, mě to napíše konečně čím... Ne, dobře, já k tomu nebudu nic říkat. Nemačkal jsem zase dost rychle. Neskutečně, jak mizerný jsem v těch quick time eventech. I can't do that now. Mačkám Ečko, mačkám hro. Tady nemačkám dost rychle. Rychleji už mačkat Ečko nikdo nemůže. Zatraceně práce. Já totiž furt nechápu, v jaký moment to Fko mám zmačknout. To je můj problém s těmahle eventama. Asi už vím. Vždycky tam je takový větší kruh, co se zmenšuje.
Jo, jasně, už to snad chápu. Tam je kruh, co se zmenšuje. Pod ním je další kruh a když se střetnou. To trvalo asi jenom kolik? Kolik ukazuje s tím? Asi jenom 90 minut. To jde. Dobře, tak se rozhodl, že si zatancuje. Ne, já jsem chtěl, aby si slezla dolů. A teďka kudy? Tady neexistuje dobrá cesta dolů. Tady to bylo lepší, tak. Nezabij se! Můžu ti ulovit na jídlo? Nebo na něco? No, zkušenosti, fajn, to je taky něco. Ahoj. Ross. It's not bad. Where does a young lady like you learn to do a thing like that? Late shift at the Nine Bells. Horse got nothing on a broken bottle. Hey, you got it. Nice work. So I assume the plan is to take that up to the radio tower. Well, that should give us the best shot of broadcasting a strong signal in every direction. Send out that SOS. And I'm not climbing anytime soon. Yeah, I was afraid you were going to say that. You can do it, Laura. After all, you're a Croft. I don't think I'm that kind of Croft. Sure you are. You just don't know it yet. Well, let's have him a fast learner then. Just be careful, Laura.